Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild. Zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Pokračuju tam, kde jsem v minulé epizodě skončil, jsem na mapě Savana Vurhonga a chtěl bych zase splnit nějaký příběhový úkoly. Jeden z nich je doktorka Martinézová, co to tady mám? Jo, mám ulovit 2 nebo 3 zvířata. Počkej, já to přijmu. Ne, takhle se to přijímá. Aha, dobře, takhle jsem přilehl, taky dobrý čověče. Takže jo, tak OK, takhle si to ukážeme. Jedno je výzkum chování. Mám vyfotit v zonze krmícího se pakoně žíhanýho a určitě splním králek pušek. Mám ulovit 3 zvířata puškou 470. Tak počkej, a je to to 470. No snad to je ona, čověče. Tak a pak bych mohl dát, je tady toho plno, třeba tady toto. Jo, vydej se k jezeru, vyhoď ptáckou pást a zneškodní 3 pasti. To bych dál, to není těžký, to asi taky dám, to bude jen taková obchůzka. Nicméně já potřebuji najít ty pakoně. Hele, tady toto není zrovna pakuň. Ještě se podívám, co já můžu střílet tady tímto. Jo, takže jenom buvola. Takže tady si z toho nic moc nenastřílím. Leda, že bych potkal nějaký buvoli. Ale ti by tady teda měli bejt, jako jo. Myslím si, že u vody. No, tady budou 100%, tady nejsou, ale tady 9 až 12, no tak kluci, tak vy to dostanete. No a ještě potřebuju najít ty krmící se pakoně. To je on, super. Kámo, vyfoť mě, zůstaň mě tam. Bude to stačit? Dobře, nestačí. To jako chápu, že to nestačí. A stačí, hele, máme to. Podařilo se ti vyfotit pasoucího se pakoně. No, tak to ještě nevíš, kámo, že jedna věc... pozor. Že jedna věc byla ho vyfotit a druhá věc bude ho ulovit. Zatím je 100 metrů. Získal jsem nějaký achievement, což je pěkný. Odměna 2,5 tisíce, co v trofejní budově, ne, pardon, v loveckém klubu, tak tam jsem úplně bez úkolů. Každopádně to mám hotový, takže pokračuju na krále pušek. Doktorka Dana Maricová, OK, Danuška, dobrý. Tak Dani, vydrž mě. Vábení, no tak ty seš úplně, kámo, nahranej. To bude pěkný, já vím. Větříš. Tak, 100 metrů. On to snad dostal, ty brďo, ne? Nedostal. Tak to mě neříkej. Jo, dostal to! Kámo, ten to dostal, že tam je lovecký tlak, jak kdybych ji tam střelil 7 těch... pakoňů. Takže schválně se tady podívám, mám tam nastavenou Danušku, jo, úkoly od Danušky. Tak pojď. Tyjo, kámo, kam on si to ještě jako špacíroval? Tady. Dobře. Takže mám 0 ze 3. A teď? Jo, tak to byla rana. Jo, 1 ze 3. To prostě můžu střelit cokoliv. Zajíce 2 a mám to vyřešený. No, dívej se, já se s tím nebudu žinírovat. Já se pustím do něčeho jako většího. Mé oblíbené místečko na buvoli. Akorát, že mě stojíte, kluci, malinko jako z cesty. Tady jsem vás úplně mít jako nechtěl, teda. Myslel jsem si, že budete víc tady, jak mám ten stán. Kde já mám ten stán? Tady. To mám hodně daleko od vás, teda. Dívej se, taktika je jasná. Takže já jim nadejdu tady zprava. Oni se rozběhnou doleva a pak já hupsnu rychle dostanu. To je přesně ono, jak to teďka chci zahrát. Takže... Jo, kluci, pojďte. Já potřebuji, abyste se mě ale rozeběhli hlavně potom jako směrem doprava, jo? Tam, jak mám ten stán. Řeknu vám, kde. Tady na tou trojnožkou někde mám stán, takže co tam je za... No, to je, hele, mě je jedno, co tam střelím. To je úplně jako šumák. Mám tam jenom 2 náboje, takže to se bude... To je takový složitější, ale...
Myslím si, že to dám. Tak, jak jste na tom? Hele, ale špatným směrem utíkáte. Ježišmarja, kam vy utíkáte? Dobře. A možná běžíte dobrým, člověče. 50, jo, tak to je ono. Přebí. Tam poběžou další. Jeden už padl. Přebí. Tak tam ten měl teda štěstí jak hrom a ten zbytek jako běžel kam. Tady je, hele. No, tak to je dobro. Ještě tady někdo? A jako já mám ty dva, co jsem potřeboval. Trošku to bylo jako ostřejší. Uvidíme, jak to dostal. Tam to vypadá, že to... Jo, tak tento to dostal dobře, kamaráde. Osmičkovej mítičák, nekecej. No jo, Kingem na 42 metrů, kámo. Pěkně jste se mě nakonec rozběhli. A to byla barva šedá, jo? Takže tento, to je druhý. A kde je ten tady? Tady. No a tento dostal asi moc rán, jako. To je sedmičko. Ne, nakonec dostal dvě jenom. A obě dvě, ty, super střelba, Kingem. OK, super střelba. Takže to mám. Víte, jako králík, to mě tam nedávej, jako. Prosím tě, tak to jedině ne. Takže úkol je splněný. A další úkol je vít jako králík. Použij vábničku na dravce Jack Rabbit. Ano, ulov šakala pruhovanýho. No a já ho zase ulovím tím Kingem, ne? Já sám to, jak můžu ulovit, čím chci. Akorát musím najít ty šakály. No, tak ty jsi tady pěkně připravený, kamaráde. 300 metrů. Pěta 70, 50, dostal jste dobře, tam ti jsou teda na útěku, jo, no, tato větří, ten tady spadl, takže to je v poho, tebe beru. Kde tady je ten lev? Jo, tady už ho vidím. Co, je tady někde, no tady je ten, já to vím. Pakuň, ale to byla pakonice, takže to mě vlastně vůbec jako nebralo. A já potřebuju šakala a sto. Ne, pakoně, ty si to pleteš, zprava další. OK, kolik to bylo? 278 metrů, no, to je slušný, kámo, co? To jsi zdivil. Ha, ha, ha. Jak varovný volání, pojď sem. Na kde mám tu vábničku? Ne, tak to teda je jako jiný druh vábničky, ale taky by... Takže, použij vábničku na dravce, to mám vyřešený, a teď ještě potřebuju toho... Šakala, nebo to případě je to šakalice, ulovit. No, to nebude tak jednoduchý. Pojď, holka. Kde seš? Teď se teda jako není jako vůbec kam schovat. Krucinál. Ještě jednou to za to. Ty si tady sedni. Já si myslím, že jsem nemohl vůbec nic navábit. Jako tady jako by musela být na... To mě nemůže v životě sem přijít, jako. Hele, tady je kousek přede mnou. Nekecej. Tak to jsem vůbec nečekal. Tak pojď. Jednička, větří, vytahuju Kinga. Tak. No tak to nemůže se zvednout. Nemůže. To já se tady koukám po vejrech a dívej se, on mě sem přijde až přímo do ložnice. Tak. Hele, důležitý ho bylo trefit, ne za jakých podmínek, jasně. Mistr stroje na vdovy. Cože? Víte, jakou králík mám splněný a co? To budou tady nějaký milostný čachry. Mistr stroje na vdovy. Nyní stoupáme na vrchol křivky učení. Je to dost zácné, když se vám podařilo dostat se tak vysoko, řadíte se tím mezi 5% mých nejlepších studentů. To je, abych mohl učit tebe, jako... To je Danuška, no, prostě.
Pokud se chcete dostat mezi 1% nejlepších, nesmíte se flákat, zejména když máte co dočinění se strojem na vdovy. Váš úkol, najděte určité stopy buvola afrického, to zvládnu, pak ho vystopujte a ulovte. A v čem je ta výzva? Musíte buvola ulovit na jednu ránu, která trefí obě plíce a zajistí maximální smrtelnost zásahu. Hrudní kůž chrání buvola, včetně důl, lalalala. Dobře, to beru. Takže to beru a já se teda podívám, co tady mám za náboj. Průraznost expanze, takže já tady změním tu expanzi. Který to je, 407, tady toto. Takže stovka expanze, jo. Dobře, takže teď tam dám teda tady toto. Jasný, a jdeme na ty buvoly. No, tak to se máte na co těšit, hoši. Tady je teda jako moc pěkná plážička, čověče. Co to je? Myslím, že kopřiva. A někde tady musí být ti buvoly. Myslím si, že ještě tady za tou dunou by mohli být. Pojďte, kluci, jsou na vás připravený. Já musím teda napřed ještě najít stopu, že? Myslím, tam je napsaný. Najdi stopu buvola afrického. Tak to musím udělat napřed. Najít tu stopu. Já si myslím, že tady, jak projdu tím houštím, tak tady by měly být. Jo, tak tady je. Hele. Aha, takže ten už prchá, jo? Tyhle vidle, takže to bylo hodně jako rychlý. Jo, tak kluci, prosím vás, stopy, to máme. Teďka flintu. Máme u vás ulovit jednou ranou, jo? Ještě nějakej? Jo, to seš ty. Tak to nebylo rychlý teda. To mě kluci jako trošku jako dostali. Jo, tam je. No. To teda nebude jako jednou ranou, ale dobře. Ne, ten to ani nedostal, čověče. No nic, pokračujem dál. Ti to mě trošku jako dostali. Překvapili. Ale když půjdu podél té řeky tady nahoru, tak tam 100% na nějaký narazím. Jo, pojď. Tak, pojď. Ne, počkej, jinou flintu. Kluci, vydržte mě. Tak co, ty pojď. Tak, ty jsi to dostal jednou ranou, 100%. Ne, a jo, padá. A teďka jenom, abys to dostal na obě dvě plíce, kámo. Jo, si myslím, že to dostal jenom na jednu plíci. No, jenom levá. Počkej, tak ještě tady jeden? Kde je ten druhej? Jo, počkej, tak víš co, já možná mám špatný ten náboj. Možná tam dám tady tyto. S tou větší průrazností, dobře. Tak jo, škoda, no nevadí. To nevadí, jdeme dál. 190 až 220, na těchto si to vyzkouším, hele. Já se potřebuju dostat na 100 metrů, to by neměl být problém, ty si tady sedni a 100, ať mě tam nevyplašíš, ať mě neprozradíš. A dal jsem si tam teda ty náboje s tou lepší expanzí, s tou průrazností, takže teďka by ta střela měla proletět i jak nůž máslem. Já nechci nechat nic náhodě, hele, tak. Jak jste daleko? Tento je... O, dobře. Co to je? Samice... to je krucinál, hoši, jak vy tam stojíte. No to nevadí, já můžu dát cokoliv, že jo? On je to relativně šumák. Co je tady ještě? Jo, to je keřík, ale vypadal jak úplně jak buvol. Tady se blížím k takovému stádečku. Teď už by mohly být 100 metrů, ukáž. Jo, 100 metrů, přesně, 100 metrů. Dobře, tak já jdu na 50, hele. Na 50, nic nenechám náhodě, mám tady dva náboje, dám to tady s tím Kingem. A to by v tom byl čert, abych to nedal. Mám tam ty náboje s tou průrazností 100, takže by to mělo prolítnout úplně jak nůž máslem.
Počkej, jak jsi blízko. Jo, no tak to se tady budu, na 50 metrů se budu plížit jako hodně dlouho. Tak snad mě nezmerčijou. O to nejde. Jedna věc je nezmerčijou a druhá, aby se mě neotočili, že jo? Protože tady se mě to bude úplně parádně jako střílet. Ten buvol. Afričan. Já potřebuju na 50, jaký to má nástřelí? Aha, to mělo jej 150, čověče. Takže těch, já jsem si myslel, že to má 150 a třeba 25, no to byla blbost. To nevadí, tak těch 50 koukám, že to se tady přiblížím. Oni jsou asi hodně zažraní, zapití, v tomto případě zapití. Půjdu tady na ten břeh, to budu třeba na nějakých 65 metrech. A na 65 metrů už dám 50 jako v pohodě. Prosím tě, ty si sedni. Jo, nehlavně je nevyplaš, jo? Klidu, hele, 66, tak to bude nádhera. Tak, co tady, jak je daleko? 62, vytahuju flintu na 50 metrů. No tak to si dělá se mě srandu. Tak, rychle se zvedni. Zvedni se a jedem. Jeden tam padl. Přebij. Krucinál. Very nice. A ten toto taky ještě dostal, ale ne, dobře. To nevadí. Nás zajímá tady tento. Kdyby se nějaký náhodou chtěl zagresivnit, nemám nic proti. No a jak jsi to dostal? Jednou ráno na obě dvě plice? Jo. Ha, super, sujátu ale kumák, normálně to prolítlo oběma plícama. Levá, pravá plíce, takže to by mělo být splněný, jasný. Příběhy Martinezové, takže mám další achievement a to by měly být poslední mistr stroje na vdovi. Já si myslím, že Martinezová tam teda nebude už žádná, jasně, že ne. Hele, zbývají mě tady. Tady toto od Mariem Bovéni, Filip Osprey a bratr. To si nechám někdy na příště. Dneska jsem toho splnil, ty brďo, až moc. A šlo to, ty bro. Někdy to jde prostě jednoduše, někdy to trvá. Tak jo, úkolem bude celý to tady dokončit. To mi to tam furt jako vypisuje, to já vím, že to bylo splněno. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando. Poťasto.